tomto hotelu při návštěvě Brna jsme se ubytovali. Příjemný pobyt nám zajišťoval ochotný personál. Hotel disponuje bezplatným parkováním. Od hotelu do města jezdí tramvaj číslo 4, což uvítají hosté večerního Brna. Určitě je to lepší, než shánět parkování. Ve městě jsme využili městskou hromadnou dopravu, která vás doveze do všech koutů Brna. Jako výchozí bod doporučuji terminál před hlavním nádražím Českých drah. Od nádraží Českých drah se takto přesuneme do ulice Bašty a zamíříme se podívat na klenot Brna, katedrálu svatého Petra a Pavla na Petrově. Vystoupáme po schodišti, kde po pravé straně protéká voda. Jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkuji mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, on pádí, cestou ne cestou, vždy svěží. Pět v Dejvicích, pět v Dejvicích, v Brně před šestou, to svěží. Však jak říká, není náhodou, jen náhodou, že se nesetká s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu. Vždy stejnou rychlostí a bez starostí, jen díky svému mopedu. Cestou necestou, vždy svěží, v pět v Dejvicích, pět v Dejvicích, Brně před šestou, to svěží. Však jak říkám, jak říkám, není náhodou, jen náhodou, že se nesetkám s nehodou. Bez nehod jezdit dovedu, tak vedu stroj svůj kupředu, když stejnou rychlostí a bez starostí je díky svému mopedu. Thank you.
Tak zde se nachází diecézní muzeum.
Ahoj.